Názdár ksichtí, já vás hrozně moc zdravím. Já tady stojím zase před mojí fotovoltajkou na mém baráku. Je to 10 kW píků fotovoltaika. A chci vám říct v tomhle krátkém videu, který jsem se rozhodl aktuálně točit kvůli tomu, co se děje na burze a s cenama energiema, že jsem hrozně moc rád, že jsem si před dvouma rokama tuhle fotovoltaiku nainstaloval a teď bych si instaloval 10x víc nebo desetkrát bych to chtěl si jich na deset takových jako, protože to, co se děje teď s cenami energií, je prostě halus, kterou před rokem vůbec nikdo nečekal. Já jsem koukal dneska na ceny na burze, jak je to s elektřinou a oni lítají mezi 400 až 700 euro za megawatt hodinu, což když propočítám, vlastně s tím, kolik já vyrobím za rok, opakuji, mám 10 kW elektrárnu. Loni jsem vyrobil 9 MWh s tím, že jsem do května měl pouze 7,5 kW píkovou elektrárnu. Takže letos, pokud bude plus minus stejně slunej tak bych měl vygenerovat takových 9,5-10 MWh. Což pokud si to vynásobím úplně jednoduchou matematikou, tak 10 000 krát, řekněme 15 nebo dokonce 20 korun za hodinu. tak je to 200 000 roční úspora. Takže pokud se ta moje fotovoltaika po odeštění dotací stála zhruba nějakých 300-350 000, radši už to nevím, ale jsem teď hrozně rád, že jsem to udělal, protože při současných cenách. Bych to měl za rok a půl, za dva, při nejhorším zpátky, a pak bych vlastně jel do plusu. Což je pro ty, co mají fotovoltaiku, úžasná zpráva. Ano, já mám momentálně fix na tři roky u Čezu, kde mám kilovat hodinu za 2,60, se vším všudy, tudíž s distribucí, z DPH, prostě sakum prásk 2,60. Za tuhle cenu úplně stejnou jim to posílám zpátky a kdykoliv si ji můžu vzít. Takže pro mě reálně ta mm, návratnost je pořád nějakých, nevím, prostě 15 let třeba, vůbec tohle to neřeším. Protože já nyní vnitřně počítám s tím, že kilovat hodina stojí 15 až 20 korun. A já tohle to nemusím řešit. A tohle to je přesně, proč jsem si tu fotovoltaiku nechal nainstalovat. Protože jsem chtěl mít ten klid. Chtěl jsem mít tu pojistku, chtěl jsem mít tu nezávislost. Prostě chtěl jsem si vyřešit jeden strach, protože každý člověk má určité své strachy a obavy, co s ním bude, jak se bude mít dobře a podobně. A tohle to bylo jedna z takových mých strachů, čeho jsem se bál, co by mohlo nastat. Já to taky mám jakoby takový rozložení portfolia investičního. To znamená, že někdo investuje do akcí, někdo kupuje nemovitosti, někdo drahé kovy, někdo v dluhopisy No a někdo ta dává do fotovoltaiky. Úplně ideální je prostě, aby fotovoltaika, pokud máte samozřejmě rodinný dům a máte kam tu fotovoltaiku umístit, to by bylo ideální, aby to bylo součást každého vlastně portfolia lidí, který potřebují uložit někam tyto peníze. Já jsem uložil zhruba 350 tisíc do fotovoltaiky, je to moje dlouhodobá investice, počítal jsem s 20 letou návratností, ale zároveň jsem počítal s tím, že mě to uklidní, že budu mít klid, že nebudu mít takový stresík z toho. Dále mi to samozřejmě dělá radost, když každý slunej den, jako je tento, protože není ani mráček na nebi, jo? takže úplná fantazie, takže dneska počítám, že vyrobím něco mezi 50 a 60 kWh za tento den. Zatím mám panely teda zamrzlý. No a pokud bych to úplně jednoduše počítal těch 50 x 20, tak je to prostě 1000 korun. Dneska jsem vydělal, vyrobil, ušetřil. Prostě je to fantazie. Takže pokud do této chvíle někdo nemá fotovoltaiku a do této chvíle nad ní váhal, instalujte si kupujte je, prostě dávejte to na ty baráky, získáte prostě nezávislost, klid, jistotu a možná ještě na tom něco vyděláte. To už bych bral jenom takový jako bonus, něco navíc, jo. Takže v opaku, současné ceny na trhu, jaký jsou, jsou prostě brutální, já věřím, že to do léta prostě přejde, až skončí ta šílená válka na Ukrajině. Ten nesmysl, co prostě Putin rozpoutal, ale nechci tady mít politickou agitaci. Ale právě pro tohle jsem prostě tu fotovoltaiku instaloval, abych tenhle ten strach eliminoval, tuto předpověď, co se prostě mohlo stát. Já navíc jsem přezbrojil, jestli můžu používat tyto slova, tuto, prostě tuto, na tuto tématiku válečnou, tak jsem přezbrojil z naftových aut na elektroauta. To znamená, teď jsou i fronty na benzínkách. Teď už teda ne, protože už ten benzín z 35 šel na 50, někde i víc. A poroste to ještě víc, jako poroste to 60, 70, možná to vláda zastropuje, aby to prostě nerostlo do nesmyslu. Ale já s elektroautem nemusím do těch front, nemusím. Já přijedu domů a připojím si to k nabíječce a nabíjím si v klidu večer a ráno mám zase plnou nádrž. Když je takhle sluníčko, ještě jednou takhle ukážu, fantastický den, tak já prostě dokonce, když budu doma nebo přijedu třeba kolem druhé třetí hodiny, protože můžu dělat z domova, tak si nabiju z ty fotovoltaiky a jde mi to přímo do toho auta. Což je úplně nejvýhodnější, když vám to jde přímo když vám to spotřebuje domácnost, nejen teda auto, elektroauto, ale když tu elektřinu nepošlete dál, protože já si ji můžu samozřejmě vzít potom zpátky od Česu, ale platím distribuční poplatky, což je, mám pocit, baj oko nějakých 30, 30 halířů, 40 halířů, protože mám tarif D45D, kde mám 20 hodin denně levný prout. Nicméně ty 4 hodiny mám dražší asi tak o 15-20 halířů. takže není to nic hrozného. Neřeším to, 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 ten cenový rozdíl. Hlavní je to, že to prostě vypíná kotel a boiler, když jsou nějaké ty špičky přes den, takže to může distributor takhle regulovat. Za mnou už se rozmažou panely ale i teď vlastně mi dávali přes 600 W, i když na ně nešlo sluníčko, i když byli zamrzlí. No až na ně půjde sluníčko, tak budou dávat kolem 8, 8,5 kW, protože ten sluníčko teď je, co je za, za den, <laughs> je březen, začátek března, ano, je březen, <laughs> jsem zamrzlej, tak ještě ten sluníčko není úplně ideálně vysoko podle toho, jaký mám sklon střechy. Takže mi to dá těch 8, 8,5 max, jo? těch 10 mi to dá až tak za měsíc. Nicméně to mě vůbec nevadí, protože opravdu opaku mám obrovskou radost, že tu fotovoltaiku mám, že jsem to nepředvídal, že se tohle stane, protože tohle nepředvídal nikdo, ale že jsem si uh, tuto pojistku, tuhle investici sám pro sebe udělal. Takže pokud opravdu váháte s fotovoltaikou do teďka a mysleli jste si, že je to blbost, nesmysl, že se to nevrátí a podobně, uvědomte si, že vy nekupujete si to návratnost, jestli je za 5, za 10, za 15 let. Vy si kupujete nezávislost, klid, pojistku. Takže to je asi takový můj závěr. Ještě jednou záběr na úžasný modrý nebe. Takže mám hned lepší náladu a přeju všem, aby se tato Hrozná doba co nejrychleji překonala, aby to všechno odešlo, ten nesmysl, ta válka. A zase se to vrátilo v pozovkách do normálu, i když si nemyslím, že ta elektřina a plyn se vrátí vlastně do, na ceny, které byly před půl rokem nebo před rokem. Myslím si, že ne, ale ten nesmysl, co se děje teď, tak prostě já si myslím, že do léta snad, dejme tomu, nebo prosím, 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 ať to prostě skončí, tenhle nesmysl co se děje. Takže ještě jednou opaku, fotovoltaika má nyní návratnost maximálně dva roky při současných cenách, i když mám ten tarif, kde mám nižší ceny, ale já vždycky řeším to, co kdybych měl to nejhorší, kdybych náhodou mi teď končil fix a já neměl fotovoltaiku. Takže tohle je pro mě důležitý. Takže já vám hrozně moc děkuju za pozornost, klidně si mě dejte do odběru, jestli chcete slyšet zase nějaký moje rozumění. Budu moc rád, když mi dáte i like k tomuhle videu a někdy zase Ciao, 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 ciao!